Ahoj, mé jméno je Sagi a vítejte na mém kanále. Dnes budeme pokračovat za Bohemians 1905 třetím dílem a jako za Kaiserslautern budu snižovat rychlost zápasu, abyste si to mohli lépe užít. Další zápas nás čeká proti Českým Budějovicím, které jsou na tom velice podobně jako my. Řekněme, že jsme těmi týmy na pomezí 6. a 7. místa. Když budeme teda počítat, že Slavie ty dohrávané zápasy nějakým způsobem zvládne. A budeme počítat s tím, že tam máme i Zlín. No a možná i Olomouc. Uvidíme, určitě ten boj o Evropu nechci zdávat. Tak tady máme nějaké výsledky. Už odehráno. A my uvidíme, jak jsme na tom. Hulka a Vaníček zranění, no. To není moc dobré. Bederka může hrát na stoperovi. Může hrát. To já jsem to tady týden nehrál, skoro jsem všechno zapomněl. Jo, Jan Vondran ještě úplně nemůže hrát a Vaníček je stále je zraněn a hraje na Ozle, tam se může hrát odháněl. A někde nám tu chybí. Jo, už vidím Půlkraba, takže tam dáme Půlkraba. A já si myslím, trochu nechávou, proč než to z Burger Kona, Vondru, no to je jedno. Myslím, že to můžeme pustit tak na jeho. Filip Hronek je taky celkem... Není na tom úplně dobře kondičně a zbytek už sedí, takže... Myslím, že můžeme uložit. Já absolutně jsem zapomněl, jakým způsobem hraje Českobudějovice. Vím, že tam byla myslím vertikální tiki-taka. Ale nepamatuju si... V jakém rozestavení to hrajou, většinou se vertikální tiki taka hraje ve formě 4-4-2, 4-2-3-1 takových podobných formací. Ale my stále budeme věřit naší taktice, jo, hrajou 4-1-4-1. Jo, a já jsem to chtěl zpomalit, tak to hned zpomalím. Já teď úplně nevím, jak jsem to přesně měl. V Kaiserslauternu. Já myslím, že jsem to měl takhle. Po případě dejte vidět, ještě to můžu když tak o to jedno zpomalit, nechci to mít úplně... Nechci to mít jakože úplně... pouze 100% rychlost. Uvidíme při první akci, když to ještě trochu zpomalím. Tak. Máme tu první akci, vhazujeme center, použil odvrácený od soupeře, uvidíme zda Kestl nedokázal, no já myslím, že tam je to v pohodě, ta rychlost. Ašik dostal Bederka, Levin, teď dostane druhé možnost centrovat, ale necentruje, ježmarja, já se musím podívat, co tam je zase za taktiku, že to takhle bláznivě hrajou, tyjo. Centry všude možně jenom ne tam, kam patří. Tak vystřídáme Bartka za Hronka. Vidíte, že už jsme v druhém poločase, v 58 minutě. A uvidíme, zda to bude mít nějaký efekt. Hned tady máme akci soupeře ovšem, který se dostal do breakové možnosti Mršič. Ovšem pouze dole Yanga. Ale to je konec akce. No zatím jako České Budějovice jednoznačně přehráváme, ale nemá to ten efekt padání gólu. A už tady máme akci Koucky. Jsme skoro už na konci zápasu. Půlkrab. Ten se nedostal k možnosti. Bylo tam spoustu soubojů a vypadá to, že budeme mít penaltu, kterou bude zahrávat Matěj Půlkrab. Je to tak? A Matěj nekompromisně proměňuje posla brankáře na druhou stranu. Budeme zaslouženě 1-0. Myslím, že tam máme ještě možnost jednoho střídání, jo, je to tak.
A máme poslední 10 minut a já myslím, že tam fouknu Josefa Jindříška. Může hrát napravo, zkusíme napravo, tady. Dáme ho tam, ať máme tam čerstvou sílu v té obraně. Máme tady další ukázku. Rozehrali jsme nakrátko, teď bohužel nákop, to je zbytečná ztráta míče. Nevím, o co se tam snažil, nákop drobného, který jsme nespacifikovali hned. A nechali jsme zpracovat České Budějovice. Jste dostali na křídlo. Uvidíme, zda přijde center. No, center nepřišel, zakončení ale Janky dá úplně. A máme tady trochu šťastné vítězství, vidíte vlevo. V očekovaných golech máme 2,17, ale pouze jedna střelná branka. Neřešili jsme to úplně dobře. Ale alespoň, že jsme získali 3 body. A tím se posouváme na 5. místo, právě Českým Budějovicím jsme utekli na 5. Zlín hrál v Plzni, kde prohrál. A jestli se nemýlím, tak teď nás čeká těžkých 5 zápasů, kde máme Slovan, dvakrát Slaví. Tak, máme tady další zápas, budeme hrát proti Liberci v Liberci. A uvidíme, jak to vymyslíme. Vidíte, že tady máme nějaké hráče na zkoušku, určitě bych je chtěl podepsat, už se o to i snažím. Jen uvidíme, jak to půjde. A Stuttgart celkem se zhodnocuje. Uvidíme, možná pošleme pak na hostování. Tak, Petr Hronek může jít. Pravo, Vaníček nalevo. Počkejte, odháněla můžeme nechat i napravo. Když to otočím. No, můžeme to nechat takhle. Antonín Vaníček je pravák. Třeba by měl hrát nalevo. No, budeme se muset podívat i po tom pravém podhrotu. Přece nám tam chybí nějaká ta kvalita. A Hulka, všupuje místo Krcha. Místo Krcha, z jednoho prostého důvodu. Potřebuju co nejlepší poziční hru, moment, teď to musím zase najít. Jelikož oni mají dobrou bez míče. Poziční hra tady 14, protože se hýbou dobře bez míče. A Hulka má poziční hru 13 a jestli se nemýlím, tak Krch tam má taky 13, no nevadí. Jindříšek na tom je jak? Z poziční hra 11 a Kestl má 12, o trochu lepší, takže ho tam necháme. Dostal Jindříšek, Krch, Květ, jasně, myslím si, že můžeme asi hrát takhle. Vondra by se už měl vrátit během každé chvíli. Pokud se nám podaří podepsat toho, myslím, že to je Drame, ten levý obránce, tak by nám pomohl v pouze na jaře, mu je 35. Pak tam máme mladého Lotyše, který by byl konečně hráč, který by byl na té křídelního obránce, který by tam byl, můžeme na něho mrknout. Obraní byl přirozený, jo? A dokonce i v podpoře. Má i silné centry, takže to by nám hodně pomohlo. No už to nebudu zdržovat, rychle to uložím a můžeme jít na to. Tak, hned to je první šance, Roh, který končí gole Matěje Chaluše. Vůbec jsme neviděli, kam to přesně zapadlo. A stále z té opakovačky to taky neuvidíme, protože to máme nad hráče hlavy. Nad hráčovou hlavou, tak. Vidíme, že hrajou stejnou rozestavení jako České Budějovice, až přišli soupeř. Uvidíme, zda jim to pomůže. Už mají tady další šanci. Jestli už taky vytváříme nějaké střelecké možnosti. Uvidíme, zda se nám otevře nějaká možnost. A máme tady ukázku. Dostal, uvidíme, zda bude centrovat, nebude centrovat, odháněl by už mohl.
dostal sražená střela, teď soupeř odkopl, uvidíme, zda to nebude konec naší akce, nebude. Leg Young přes půlku hřiště našel dobře z Haška, odháněl, ještě tam má vpravo, myslím, že dostala Hašek, Levin dobře přihrál, ovšem bohužel stražená střela z dobré pozice, to si myslím, že kdyby to prošlo na bránu, tak je to gol. Tak jak vidíte, jsme už druhým polčasem, zatím jsme bez ukázky, už je potřeba střídat, zkusíme tam dát Petra Hronka a budeme muset opět Filipa Haška vystřídat, jelikož je tam špatně kondičně. No, máme posledních 15 minut, myslím si, že není na co čekat, zkusíme tam dát prostě necítá místo Kestla. Křídlům dáme podpůrné role. A dokonce to se mu líbí i víc Hronkovi. A hned si dovídáme samozřejmě cílový podpora. Zatím to necháme na pozitivní a na posledních 7 minut to zkusíme dát na útočný teď. Uvidíme, zda to bude mít nějaký efekt. Vypadá to, že ne. Poslední, už jsme v nastavení, tak tam dáme velmi útočný. Ještě tady máme jednu ukázku. Míč má ovšem soupeř. Míč má Kirvan. Uvidíme, zda odcentruje. Zatím se k tomu nemá. Podařilo se mu tak a... Tak, my jsme v prvním poločase neměli štěstí, tak tentokrát ho má Slovan. Který v celku, ke kterému se míč zpátky odrazil. No, a máme tady konec zápasu. Rozhodně nás náš výkon nemohl potěšit. A uvidíme, zda se nám podaří někoho ještě splašit. Tak jsme zpátky a čeká nás vršovické derby. Budeme potřebovat trochu to tady změnit. Hledám Ola. Vondra už je zpátky, což je pro nás určitě dobře. 30 jeho centry jsou mizerné, ale to vám nevadí. Jan Koucký, místo koho tam dáme? Bartek, Bederka, no místo Bederky. Dáme tam Jindříška. Tam máme zkušenost. Vrháněl, Vaníček, Půlkrab. Na jaru budeme mít minimálně dvě posily. Jednu jsem už podepisoval někdy v září, když jsem to bohužel nestihl dokončit dřív než skončila přestupové období. Jedna z těch posil bude španělský křižaník Sedrés a druhý bude mladý pravý obránce, zapomněl jsem, jak se jmenuje. Tady vidíte sestavu Slavie, je to televizní utkání. A uvidíme, zda se nám podaří vyzrát na našeho slavnějšího vršovického soupeře. Minimálně v současnosti slavnějšího. Máme tak hned první akci, která málem skončila golem, byl tam výborný obranný zákrok na poslední chvíli. A Slavie si připisuje první velkou šanci hned v první minutě. Máme tady náš roh, který bude na přední tyč, bohužel je odvrácený. Uvidíme, zda se nám nějak dál podaří tu akci rozvinout, vypadá to, že ne. A Slavie jde opět do breaku, opět vytáhne Linger, který střílí a skvěle Leg Young. Tak Linger má zatím trochu smůly. Teď bude mít naopak Slavie roh, který jsme dokázali odvrátit. Hromada si ovšem doběhne pro odražený míč. Přihrává ho Holešovi a to je konec akce. Teď tady máme centr, no tak centr ještě ne, volím přímý kop, provod. Ovšem, to snad ne, ještě říjte, že tam se bude penalta. Píska Jana Adamová, uvidíme, zda ji nepošleme do kuchyně.
Samozřejmě, myslím to jenom ve srandě. A to se bude samozřejmě penalta, jak jsme zvyklí, VAR vždycky hovoří pro penaltu. A to je asi poprvé, co se mi stalo, že VAR rozhodl, že není penalta. Tak to je pro mě překvapení. Tak jsme v druhém poločase, Vaníček bude centrovat, vysoký center, ovšem Kolář si ho sbírá. Uvidíme, a pravděpodobně bude nakopávat, ano, je to tak, nakopl přesně na provoda. Ten přihrává Kuchtovi, Kuchta střídá, je to bohužel gol. Ovšem to vedení Slavy je sa zasloužené, myslím, že na středu to bylo před tohle akci 9-0. Ovšem máme tady groch, uvidíme, zda se nám podaří alespoň ohrozit bránu. Podařilo, a tam vidíme dokonce Piro. A půjdeme střídat, zatím se nám ani nepodařilo Kolaře ohrozit. No, uděláme to takhle. Jo, 6-1, aha. Uvidíme, zda se nám podaří Slavii alespoň ohrozit. No, zkusíme tam dát pívalo, Slavistu necidám. Třeba najde recept na svůj klub, odkud pochází. No, a máme tady k prohru celkově jednoznačnou, sice jenom 1-0. Ale kdyby to skončilo vyšším rankovým rozdílem, vůbec bychom se nemohli divit. Ještě nejsme dostatečně kvalitní na to, abychom mohli hrát takhle tímhle svým stylem na Slávy. Tak, chtěl jsem vám ještě ukázat, jak dopadla Evropská liga. Nahoře vidíte ve skupině A, že Slavie bohužel nepostoupila do jarní části přes Olympiakos a Rosenborg, určitě to zvládnout mohla a měla. A úplně dole vidíme druhého zástupce Sparta Praha, která skončila za Napoli a Lille, což by nebyla až taková velká ostuda, ale bohužel i Beirut, Jeruzalém. Což ovšem znamená, že národní klubový koeficient už se nevylepší. A vidíte, že jsme vlevo tady, jak je kurzor, že budeme až někde za Chorvatskem, Srbskem, Řeckem. A když si tady podržím prst, tak to bude podle mě takové 21. místo až. Což bude pro nás znamenat, že budeme mít pouze jednoho zástupce v Champions League a tři zástupce v Euro Cup 2, což je konferenční liga. Což je hodně špatné. Jak tady celkem vidíte, že Evropská liga bude pro lepší soutěže. Takže by to mohlo být celkem zajímavá soutěž. A konferenční liga bude takový odpad. Takže čeká hned po sobě druhé derby vršovické. Já jsem se rozhodl udělat změnu. Dáme tam Necida. A dáme tam Petra Hronka místo Odháněla. A zkusíme tam dát Romana Valeše. Tím pádem můžeme uložit. A můžeme se pokusit po druhé zase zaskočit Slávy. Slávy zatím pouze dvě remízy. Jinak všechno vyhrál. My jsme si nahrali celkem dost bodů, takže nám to by nemělo až tak vadit. Pak nás hned čeká první Plzeň, momentální první Plzeň. Ovšem je dost možné, že po téhle dohrávce už bude druhá, jelikož tam ještě i Sparta. A dokonce už máme i první střelu na bránu. A máme tady hned první akci soupeře, která nekončí gólem. A můžeme pokračovat dále. No, rozhodně jsme zatím vyrovnanějším soupeřem než v tom první zápase. Už jim Slavia má opět míč, Sima, Holeš, pravděpodobně už bude centrovat do vápna, ano, je to tak. A míč končí těsně nad dřevnem. Staničů není dobrý hlavičkář. Nebo hráč, kterého byste chtěli, aby hlavičkoval. Tak další akce, opět soupeř. Opět Slavia.
Já jsem myslel, že se nám podaří získat míč, ovšem to se neděje. Ševčík tam má úplně volného Holeše, který bude přihrávat. Olajinka. Ševčík, teď je to hodně zhuštěné. Holeš, tam se to vypadalo na offside. A tam se snad nemůže být penalta. A dokonce ani VAR nám tentokrát nepomůže, jo. Když to byl zkus ze předu na balón. Jo, už jsem na to nadával v kariéře za Kaiserslautern. Prostě hra funguje tak, že má prostě psaný výpis. A to, co vidíme tu animaci, tak se to snaží převést ten výpis do animace. Což občas jako vytváří prazvláštní situace. A máme tady dokonce pyro na stadionu. A akce Slavie je vedle. Tak jdeme do druhého poločasu. Abdelkasima se zranil. A máme tady, vypadá to, že naši akci. Míč má Hronek, měl by přihrát, ano, nadostala. Pět Hronek dostala, tak už to tam pošli. Ovšem Kolář si lehce míč sebral. A snad nerozjede nějakou breakovou akci. No rozděl, ale naši. Necit, ovšem ten není zrovna. Znám svou kreativitou, masopust. Ten už ovšem ano. I Ševčík a to byla pěkná přihrávka Holeš střílí vedle. A my musíme něco vymyslet s tím vaníčkem. No, jsme to odháněla. Vidíme, zda to bude mít nějaký efekt. Tak je tady naše rozehrávka. Uvidíme, zda se nám podaří to vykombinovat třeba až do nějaké zajímavé šance. Teď mám míč odháněl, který ho jednoduše ztratil, nevím, proč se snažil přejít přes Holeše 1-2-1, když tam měl možnost. Ovšem po biliardu se nám míč podařil získat Hronek, Hašek a už se dostal do pokutového území a střílí do rukovic Koláře. A jo, už nám to započítalo. No, Filip Hašek je tam opět mizerně, budeme ho muset vystřídat. Takže opět to takhle přehodíme. Jan Koucký, kolik mu je? Moje 18. No, zkusím ho dát místo Vondry, to už prostě. Ten zápas pravděpodobně rozhodne zvláštní odpíska na penalta. Nehodlám to nějakým způsobem řešit. A ani nebudu dávat útočnou mentalitu, protože to by dopadlo dalším naším golem a může rozhodovat i skóre v konečné fázi. No, tak ještě jedna akce teda, Ševčík centruje a těsně nad hlavičkou je provod. No, vypadá to, že ještě budeme mít jednu akci, pokud to rozhodčí teď hned nepískne. No, ale tak to nakonec písknu. Tak bohužel, ve vršovickém derby jsme dvakrát prohráli 0-1. Oba dva ty zápasy byly celkem jednoznačné. Sice můžeme škmrat na zvláštní penaltu, ale co se dá dělat, tady vidíte tabulku, ze které máme ještě nějaké zápasy k dobru. Ovšem nejvíc nás bude mrzit ta prohra na Liberci, že kdybychom tam uhráli jenom bodík, tak by nebyl takhle odskočený. A alespoň se ta tabulka už v těch počtech odehraných zápasů lehce srovnává, takže už to není takové rozdíly jako před chvílí. Tak máme tady další zápas, kde nás bude čekat Viktoria Plzeň u nás doma. Jelikož se Vaníčkovi poslední době vůbec nedaří, tak tam zkusím dát Odháněla. Zkusím tam vrátit Půlkraba. A zkusíme tam dát naši tajnou zbraň Stossbergera. Celkem dost nám padá... Murálka, díky tomu, že teď jsme hrali, dalo by se říct, tři těžké zápasy. Takže snad proti teď Plzni bychom se nám mohl podařit uhrát třeba bodík. Hrajeme doma, proč ne?
rozhodně Plzeň není ve Football Manageru ani v této sezóně tak silná, jako třeba v minulých letech, a hlavně tak silná jako Sparta nebo Slavie, které jsou dost odskočené. Tak máme tady první akci, kterou povede soupeř, pokud se nám teda už nepodaří získat míč, což se zatím nedaří. Už je akce Bogel a střílí gol, celkem dost podobný gol, jaký jsme dostali. Na dost podobná akce, která byla v tom prvním zápase se Slaví, kterou jsme ještě zvládli odehrát. Tak, teď tady vypadá, že by to mohla být naše akce. Ovšem míč jsme, no, nakonec nestratili. Levin dobře přinesl hru na dostála a ten bombu srovnávaná 1-1. Takže taktéž důležité, protože po třech zápasech myslím, že skórujeme, jestli se nemýlím. No a Slavia nám pomáhá, jak už zatím vede nad Libercem 2-0. Uvidíme, teď má úplně další akci, center. No, my jsme odvrátili po takovém dalším biliardu. A je to konec akce. A ještě jedna tady bude, rozehrávají opět Plzeň a to je druhý gol Bogela. Možná jsme si to nepohlídali ke konci poločasu. No, opravdu škoda. Ani v posledním díle proti Kaiserslauternu se nám moc nevedlo. Dokonce jsme tam prohráli s týmem, který hraje o záchranu. Takže uděláme první střídání, Jan Vodháněl, jde dolů. Jan Vodháněl? Ne, Koucký samozřejmě. A zatím to bude jediná změna. A máme tady naši akci, uvidíme, zda dostal od centru, zatím ne, Hašek, Jindřišek. Tam to je nepříjemné ztratit míč, no a Jindřišek to ještě navíc přihrál Bogelovi, no tak to... To je strašidelná chyba, uvidíme, zase nám podaří získat míč, zatím se to tak neděje. A Salajman Marek to vymetl z 25 metrů. Takže můžeme poděkovat Jindříškovi, který našemu nejzkušenějšímu hráči, který jim přihrál do golové šance 1-3, to už pravděpodobně neotočíme. Dáme tam Štosbergera. A dáme tam, zkusíme tam dát Vaníčka, možná, že se třeba teď chytne nějakou povedenou akcí. Ale jak už jsem řekl, našim křídlům se teď v poslední době absolutně vůbec nedaří. A tak ještě tak nakonec máme jednu akci, uvidíme, zda k něčemu povedem. Hašek by mohl zkusit vystřelit, no, tady nad. A ještě jedna, Ondra. Autovým hazováním zahajuje naši akci, teď máme míč Jindřišek, Krch, teď by ho neměl ztratit, zkoušel ho nakopnout. Teď Pogel běží úplně sám pro balón, nikdo si ho nevšímá. Marek, Hořava, přihrává, Mahom, Valeš, nevím, jestli z té akce ještě vůbec něco bude. No, od zahrávavka nakrátko, no to jsme celkem dobře přenesli. Hronek, Levin, Vaníček, že by zkusil vystřelit, ale pouze do hrušky, to byla mizerná střela. Vypadá to, že si vytváříme celkem dobrý tlak, dostal, ovšem to už bude odkup od brány a asi konec, ne, nebude to konec. Už tam máme 30 sekund. Hruška si dává celkem dost na čas. A ještě bude mít možnost Plzeň jednu rozhrávku přímo kopu, který bude rozhrávat Kopic. Odvrátili jsme ho a teď Vaníček mu mohl jít do breaku, ale rozhodčí to už písknul. Takže další prohra. Rozhodně jsem tady neočekával, že bychom nějakým způsobem tady vyhrávali nebo to. Budovali a už mě tady začínají kritizovat. Ale co mám dělat, když hrajeme proti nejsilnějším týmům v lize, teď, kdy nám to takhle sešlo se.
Tak, máme tady poslední zápas tohoto z toho dílu. Jak vidíte, Pulcrab hrát nemůže, je to logické. Když je hráčem Sparty. A jo, hned si dáváme tady. Takže můžeme dát místo Bederku, vrátíme Kestla místo Jindřiška, který se mi vůbec nelíbil v tom předešlém zápase, dáme tam Vondru. Tak, Valeš dostal Hulka, já myslím, že to takhle můžeme nechat. Tak máme tady první akci, kterou rozehrává Sparta. Teď se jí to podařilo přenést na Moberska, Carlsona, ovšem slabá střela. Je tady druhá akce, opět Sparta. Teď jsme nechali Carlsonovi velkou volnost při hře Sáčkovi a ten to vymetl z dálky. Opět dostáváme celkem pěkný gol. Z dálky, neuvěřitelné. Ovšem teď tu máme náš out, uvidíme, zda se nám ho podaří nějak využít, nepodařilo. Nic se rozehrává hodně rychle a Juliš ho dokázal sebrat, dočkal a druhý gol z dálky, to jako si země ta hra dělá prdel už, nevím. No, další akce Sparty. Podařilo se nám odvrátit autové vhazování. Ovšem, Sparta má nadále míč. Tentokrát Plavčič, uvidíme, zda nacentruje, je to tak. A úplně volný Juliš 400. 0-3. Další out z party, tentokrát se nám ho podařilo spacifikovat, ovšem míč jsme moc dlouho neudrželi. Teď ovšem jsem pochopil, co tam dělal stoper, ale naštěstí dokončí v náručí Valeše, našeho brankáře. Teď mám míč Hulka, přihrává Hronkovi. Ten přihrává Levinovi, ten se pokoušel, nákup nadostala, Štosberger. Hronek ve velké šanci vedle. To musíme dávat v takových zápasech proti favoritům. Tak máme tady další akci. Celkem těžký aut, naštěstí se ho podařilo Hulkovi spacifikovat. Teď už je dostal na straně, uvidíme, zda se mu podaří odcentrovat. Ano, je to tak, odháněl, zblokovaná střela. Ovšem stále držíme míč, Levin, Štosberger, Hronek. A to byl offside. A my jdeme střídat, jak vidíte, tak odháněl, je úplně, ale úplně marný. Takže ho vystřídáme, Krch tam je taktéž. Jo, Krcha, ale nemám za koho vystřídat. Takže tam dáme Jindřiška zadostala. Asi ano. A to, že jsme dostali tři branky, tak zatím obrana nemá tak hrozné hodnocení. Kromě Jana Vondry. No a v útoku to je opět hruza, nebo hlavně křídla. No, máme poslední střídání. Rozhodl jsem si to trochu zjednodušit. Takže to dáme takhle. Uvidíme, možná to přinese nějaký efekt šance. A to tady, Levin centruje a bude to penalta, kterou bude zahrávat Tomáš Necit. A s přehledem proměňuje. Snížíme na 1-3. V 82. minutě. Uvidíme, zda to ještě zvládneme zdramatizovat. Máme ještě posledních 6 minut, ovšem tady má standardku Sparta, kterou bude zahrávat Dočkal. A typuju, že levý horní roh. No, dobře jsem to typil. 1-4. To je, myslím, zatím nejhorší porážka, kterou jsme utrpěli. Celkově i herně, to bylo dost hrozné z naší strany. Když jak vidíte, tak v XG jsme lepší než Sparta, ale to pravděpodobně jenom díky penalti. No, to by byl konec toho dílu, kde jsme se sbírali 5 proher v řadě, jestli se nemýlím. 5 proher v řadě, ovšem hrali jsme se silnou trojkou. A taky se s Libercem.
Pak nás ovšem dalších 5 zápasů čekají týmy ze spodku tabulky. Plus přijdou nějaké posily, já jsem se rozhodl jít spíše po kvalitě. Okamžitě kvalitě, takže uvidíte, mám to ještě dost hráč rozjednáno. Takže se uvidíme příště a vy uvidíte možná i ty nové hráče. Tak se mějte, čau.